No a my se soustředíme na rozběh dalšího týmu a to je tým Chumčany. Závodnice na místa, vybravte se. Pozor. Takže Chumčany jsou na dráze a útočí. 20-21 zaběli v roce 2013, 25-33 v roce 2012 a vy ještě zaváhání strojnice, která nestačila spojit, všechno se snaží dohnat. Ale problém se spojem. A nevím, jestli tam zůstane voda, je tam voda, je tady. 30. vteřina tohoto rozběhu a děvčata si zapisují 33-23.